Atomasy? Ano. Ty jsi ukradl tu T20? Ne, ale já ji pronásleduju ještě furt. V karavanu. No. Aha. Ty řekl, že mě uvíde. Kurva, problém! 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 Atomasy! Takže, já to zase pohekuju. Killátor 1, 2, 3, 5, 6, 7. A dáme si teda specialka. Pochu, mě zmizla ta garáž, kde jsme měli všechny ty skurvená auta. Ne. Ne, dobré, je tu. Kudy? Já jsem se málem posel. Tak jo, dobrý, už nám to napsalo. A půjdeme teďka, teď mě zavolá asistentka. Budeme krást T20, T20. Top speed, 20%. Doletíš pro mě teda? Já už to nemám. Vyhodil mi motor. Tak už valíš? Nebo jak? Jo. A jak jsi tak daleko? Ještě celkem no, tak jsem tady tak uprostřed mapy asi. Teď ta T20 je úplně vedle tebe, ty jo? No totiž tak já štěstí. A vidíš ho nebo ne? No ona bude někde blízko, tak já tam jedu. A vidíš tu modrou ikonku nebo ne? Jo, vidím. A no. Tyhle nějaký bazerant. Výborně, tak můžeš to mezi tím šlohnout. No tak pojď, myslím, že tam budeš dřív než já. Proč myslíš? Já tam jedu v karavanu. Máš jezdit karavanem. Kurva, problém! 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 A tam asi. Ale já mám ukradat tu 120, ne? No to ukradnu já. Pojď za mnou karavanem. Ale ona tam na tím, jo tak jo, a na tím lítá nějaká policejní helikoptéra. Tak se drž dál a já to zvládnu. Já jsem šikovný člověk. Ty vole, a má policejní doprovodu, je auta ještě k tomu. Už je pronásleduju. Ujíždej mi. Já pronásleduju je. Ty vole, ale ujíždej mi. Kurva. Nevím proč. Kurva, kurva, ježiši Kriste. Já jsem nevěděl, že jsou na motorce, nebo respektive věděl, ale... Neuvědomil jsem si to a rozbil jsem se... No tož... Ne, tak to není, poslouchej. Já jsem se moc rozjel a teď jsem si uvědomil, že jsou na motorce, že by se něco mohlo špatného stát, víš? Tak jsem začal brzdit, vletěl jsem do stromu a bouchl jsem se do hlavičky. Jo, aha. To dává smysl. Mám tam baby. Tak, OK. Připravit zbraně? Co mám za zbraně? Ooooooh. Hele, už tam je jedno policejní auto, to jedno se vyflákalo. Kde je ta T20? Atomasy? Atomasy? Já vím, že jsi teďka vypl klimu, ale Atomasy? Ano. Ty jsi ukradl tu T20? Ne. Tak kurva, co to je? Jedu za nima. A oni ukradli T20? Kdo jako ukradl? Do oni. No já jsem měl do jednáky asi místo a tam ta T20 no. Nebyla. Ale já ji pronásleduju ještě furt. V karavanu. No. Aha. Ty řekl, že mě uvíde. Jo. Já mám ten karavan nechci přijít. Jo, tak dělám co můžu. Je pěkný, je fakt hezký. Ale díky, že T20 už je půl mapy někde v prdeli a já teďka budu muset dohnat. A ty jsi tam dojel, tím pádem si aktivoval to, aby oni ujeli. A teďka já je musím dohnat, víš? Jo, aha. No. Ale já jsem myslel, že mám dobrý krytí, to se zvoralo. No takhle, ty jsi tam dojel, tak ono se to aktivovalo. Tím pádem oni už se rozjeli a ujeli, víš? Já to chápu, ale jak mě kurva poznal, když jsem v karavanu. Ale tož ty jsi tam neměl tu sáclonku danou, co ti to říkal? Já jsem byl nenápadný, ale... Záclonka je záclonka. Ani vůbec nemohli vědět, že to jsem já. Ježiši Kriste Nazarecký. Proč mi mě jdou benžu, já se tady jezdím jednou v karavanu, kurva! Ty debil, proč do toho nabůřil, kreten zasranej? Kurva drát! Mě teďka sníží hodnotu vozidla. Tak, dobrý, 1100, to se ještě dá, dobrý. Deliver, musím to doručit. 3 hvězdičky, policajti všude. Tak ale makej, že po mě jdou ty benga taky, jak si zachrání svůj karavan. Já tě chápu. To je kousek, kilometr 20, to dám, to je za chvilku. Parchant, hnusný. Oni po mě střílej! Jo, lost the cops, já ještě musím se zbavit tady těchto šašků. Nech mi to. 1788 dolarů oprava, to se ještě dá. Už tady budu. Takže ještě jedna zatáčka, pravotočivá. Ne, tato ne, až tady tato. Super, rychle dej tam. Dej si kvůli tomu fínu o karaván, to zabiju. To je jako vážně, tam nemůžu teďka vjet. Proč ne? No protože, kdyby to otevřela, bych tam věla, ale já musím se úplně ztratit policajtům. Nicméně znám takovou kravinu. Jo, ne. Zavoláš Lestrovi? Ne, nezavolám Lestrovi. No, to bych teoreticky mohl, ale... tak to je blbý. Tady doprava by někde měl být... Jo, tady. Já. Dobře si to pamatuju. A tady jsem úplně v chillu. A tady chvilku počkám právě. To je dobré, tento warehouse je fakt na dobrém místě. Doporučuji vybírat. Já se tam dovedu setřásat fízlové. Nech je v klidu tam. Já si zatím natankuju karavan. Tak super, můžu tam dovalit, takže jenom stačí vjet tady. Tady. Teďka nevím, ale zkusíme to tady. Teď bychom se měli dát doprava, rovno. Nezničit, opatrně, tady ještě policajti určitě. Dobrý den. Je, tady už atom s karavanem, super, a stačí tam jenom vjet. Takže jo, doručil jsem to, T20, mrknem na moju sbírku aut. Tak na práce. Já už tam mám celkem dost autíček. A... ještě bych se mohl podívat, jestli... Jasný. Já už mám všechny zakrytované ty auta. Oni jsou připraveny. Ten agent píše, že co mu prý mutuju hovory, tak je debil, mi nedává volat, když vkradu stíhačku. Tady už mám autíček strašně moc. Krásných. Zbytek už je tady zabalený. Je, že ne, kdybych toto měl v realitě, tak jsou nejšťastnější člověk na světě. No. Tak já se podívám tady na můj comeputer. Nemám to tu nic moc vybavené, ale prostě je potřeba šetřit. Tak a zase tam povalíme. Jo, akorát, že tahle koptera není nastartovaná. Aha. Je nastartovaná. Takže valíme do Technical Aqua, nebo respektive už k tomu vozidlu. Technical Aqua, co? Jako jde do bazénu nebo jak? Ne, já ti to vysvětluju. Já bych to udělal jako takovou prostě přepadovku, prostě vlítneme, vystřílíme to a budeme doufat, že to přežijeme. Dobře, může to tak udělat, takže valíme tam, ukradneme ty vály, máme někoho vyzvednout potom, si mě zdá, budeme střílet, utíkat, prostě jak říkáš přepadovka, prostě pohoda jahoda. Kde to je? Za tou horou mělo by to být někde na pláži u vody. Jo, aha, tak jo. Zase by to vyplo rádio. Co to je za bordel? To jsem vypl já jde si kvůli autorským právům. Jaj. A co to přeletěl? Super, takže už to potápěj dolů. Potápím. A já už to vidím, se mě zdá. To je na tom parkovišti? Ne, to je hnedka pod náma, vidíš to tam tady na to? Jo, tohleto, to je ono, no, co to je? Krasavec. To je takový. Aha, já ti dám divný, opatrně přistání. Je mě přistát. Super, no už jsem raději vys... Dobrý? Jo. je to dobrý, všechno dobrý. A to je jako fail, jo? Aha. Jo, to je jako fail. Jo, typu, je to auto, tak to je trapný. Počkej, ty jsi roztrtilej to auto. Já to nemůžu, jako já se to... Ale díky, kvůli tebe mám 83. level už. Mě to přidalo level, za to, že jsi dobrý. Díky. Tak doufám, že nás to spavne aspoň tu auta. No, tak jdeme na to ještě jednou. Třeba to zkusíme. Třeba to už zvládneme. Jako přistání šlo, ne? Aj, takže jako mohlo to být trošku takové příjemnější. No, tak doufej, že to teďka přežijeme. Dobrý, tak já ti dám ještě jeden pokus teda. Zkusíš to ještě jednou. A se ti to helikopterou zavalilo, že jo? Proč se z ní už kouří? A to asi. Ano. Neudělal si nic nekalého předtím, než jsme... A tohle má dělat klimatizace? No, ty to víš, tak to dostává vlhkost. Jo, takhle... Ukáž, já se podívám do interiéru, no, na budíky. No, protože jste rozbil to šampáně, tak to prostě musíš tak vysušit, jo. A to asi, proč tu nemáme skla? Ty jsi rozbil skla? Ale tak říkám, to větralo. Ale proč teda zapla klimatizace, když tu nemáme skla? Aby to větralo rychle. A myslíš si, že je to bezpečný? Jo, to je pohodu, na pohodu. Dobře. Jsem pilot. No, vidím. A vidíš přes tu masku, co máš na hlavě? Ne, já vidím, jak se někde celá helikoptéra, že by asi vítr. Jo, to možná bude tím, že třeba mám ji trošku poškozenou. Aha, nebo... Ne, to bude asi tím vínem. Jo. Určitě jo. Jo. Ale žádný strach, nemusím se vůbec ničeho bát. Tentokrát už to klapne. A nemám třeba vyskočit za letu, kdyby s náhodou zase nepřistál tak, jak podle mých představ? Jo, jakože... A tak já myslím, že tentokrát bych tu helikopteru už na tebe nemusel svalit. No. A tak já myslel, že se podíváš na podvozek, jestli je ta helikoptera v celku. I víš co, já se podívám ze spodu, jak budeš přistávat, já se podívám rád ze spodu, já to rád uvidím, ale asi s tebou přistávat teďka už nebudu. Jestli to nebude vadit, jo, tak víš. Nemám nic proti tobě ani tvým leteckým schopnostem, ale jde trošku tady o bezpečnost a o to, aby jsme dopravili vlastně technical aqua, ty lidi, co potřebují vlastně sebrat. Jo, a to je nějaká jachta, vidíš to? Jo, to je moje jachta. Nemáš bazooku? To je moje jachta. To je můj Titanic. No to bude za chvilku právě. Oh shit, přistávání jde. Vyskoč, ty vole. Já fakt s toho mám strach o tom asi. Já s toho mám strach. V pohodu, pokej se. Děj se, já ti tady červenou čárou nakreslím, nemáš přistávat. Není problém, pokej, jemný přistání. Aha. No mohlo to být ještě trochu jemnější, ale vidíš to? Pojďme od té helikoptéry pryč. Žádný problém. Chceš řídit nebo mám střílet? Střílej. Jasný, to bude lepší. Prosím tě, proč to má dolů motor, na, jako že mají čluny mývají tyhle motory? To už možná... A jestli mi říct, že ty barely po bocích jsou k tomu, aby to auto plavalo na vodě, že ne? Ne, na to je naplný benzín právě, že protože ty hodně držíš... No to já myslel, že tam jsou zásobníky jako toho střeliva, víš? Ne, to mám tady všechno u sebe, to mám po kapsách, víš? A ještě mám jako jeden dotaz. No, tej se. Proč ten putík je ve vodě? Tož možná se tam ztratil. Zkus to, bude hustý. Oh, nice. To si tady nějak si to vymyslel, kdo tohle. Počkej, a ty jede... Ty říkala, že máme mít bazuku a ty ne, to je má jachta. Aha, počkej, ale asi po nich máme... Tak to zabij, ne? Vlastně, dobrý. Ale já střílím. A ty létáš, anebo jezdíš po té vodě? Já vidím, že létáš. Jo. Já jdu po vodě, mám tady půl ekologička. Ale máme za sebou člověk, tady jsi zničil dřív. Počkej, já ho nevidím. Jo, tady je, ježišmarja. Ty, ale jich tu celkem dost, nechci se trošku, protože mě už trošku moc těch životů nezbývá. To je divný, jak se to auto chová jako loď. Co je na tom? Tak tohle je... No už dávno natekl do motoru. Ale prdla, jste na to tak dělaný. Tam máš, jak máš přívod vzduchu, tak tam je nějaká klapka, která je vyvedená výš a nedostane se tam. Vysvětli, ale když vystoupíš to auto, potopí se to. Jo, to ti neřeknu. Ale má... Já jsem to nebo se ty lidi furt generujou? No a... Asi to jdeš vyzbírat, ne? No, ty jdeš se mnou, ne? A to vystoupil se to potopí. Zkus to. OMG. Zkus to nastoupit. Já už jsem venku, akorát, že on místo toho, aby vylez nahoru, tak se potopí pod vodu. A jsme v prdeli. Aha, no. Oni se furt generujou nový, že jo? Ty vole, ale to je čurák. Proč prostě nevyleze po tom žebříku nahoru? Protože to neumí, asi se to moc dobře nenaučil. Tak šup, jo, mám revolvera. Já jsem víc po žebříku, sám to přišel. Tohle. Běž tam, běž první. Tady je to čistý, jdeme opatrovíš. Aspoň, že už tohle jak tu známe, viď? Hezkej. Dobré. Jsem zapomněl, že musí střílet headshoty, jinak jsou nesmrtelné. Ne, jsou dole a jeden, jo, jsou dole, aha, tak jo. A tomu asi pojďme si skočit. Pojďme si skočit do toho. Já nevím si skočit. Že tady hraje ta dementní hudba, tady chci poslouchat. Sakra. Jo, jdeme si skočit. Počkej, jo, my máme jít dovnitř. Ne, počkej. To nejde. Destroy pro... No jasný, máme zničit tyhle kraviny, a to asi dívej na to. Prostě jenom... Tady mi to střílíš. To je kokain. Chci si střelit do toho, tady je poslední, šup, střel si. To je lopatka kokainu? Mhm. No, to já to vyřeším. Tak, dobrý. A teď valíme pryč. A to jsme jako nějaký Jsme jako policajti, jo? A ty drogový kartel nebo co? Nejsme policajti, jsme běžní turisti, kteří šli zrovna zničit kokain v hodnotě několika ti milionů. Tak jo, nastupci. Ale makej, makej. Já se snažím, už. Já myslím, že budeš cílet, ale... No to jsem si myslel taky. Tak to vyřešíme trošku jinak. Ne, také je to, pojedu po souši, ne? Jo? No už bys mohl, teoreticky. Jo, já tam nedošáhnu na tu helikoptéru. To nevadí, oni to tak na něco čekají. A jo no, oni se tam trošku ale buglí, mě přijde. Nevadí, jestli tam jsou, já jdu po pláži. Tak počkej, půzdně dozadu, ať můžu když tak střílet, kdyby náhodou jsme potkali nějaké... Okay. Nějaké nezvané hosty. Jo. Proč tam nechci vyskočit? Už, hecka. Ty vole, hej, ale kurva, on jezdí i po souši, aha, tak to ne. Proč je teď? Jo, aha. Oni se vzpomnou všude, svině. Aha, ono to čekalo, že bude za kulometem. Když nebyl, tak tam jsou furt. No já jsem kokot. Kdybych to viděl, tak za to nesedám, za tu kravinu. To je dobře, ale můžeme to chcát, že? Jo, šlo by to i dobře chcát, no. Tady nalevo? Že tam pustíš, tak ho možná sejmu. Já jdu do cíle. Tak jsem ho sejmul. Tak bych musel takovou pičovinu, jako je plavací auto. To je jako třeba hodinky s vodotryskem. No tak ty už skoro jsou, viď? Tak další dole, další dole. Ty tady zavřel dveře o ty šutry? Jo počkej, tady máme návštěvu. To mě to na té vodě nebaví, ale když vyjedu na stol, tak tam bude víc. No. Hod má to své rizika. Přidej trošku a neteče ti tam náhodou pod koberec? Ne, tam teče, že jsi nezavřel ty dveře. Máme zavřít? No, můžeš ma. To nejde. Já, že se to zavře, víš o tu vodu, ale asi tady moc ta fyzika není dokonalá. Ne, tady ty panty jsou silnější než nějaká voda. Aha. Tam se dává voda, ale když máš auto, který umí plavat po vodě. Myslíš, že se tam nahoru vyškrábem? Je doleva. Doleva to stáčí, potřebujeme jít nahoru. Ne? Myslíš, to už je tady? A nebo? No. To je tady, takže jo? Tam se nevyškrábem, tam tehdy jak jsme sletěli z autama, tyjo. Tak jsme mohli to ani vyskákat. Málem si zavřel, tyjo. Málem si zavřel. Dobré, to by měl být konec. Ne? Já jsem ty dveře urval. Seleko. Jo, je to konec. Past. Tak, pojď nám dáte.